hodnocení je takové rozporuplné, protože měli jsme vynikající vstup, přehrávali jsme soupeře v podstatě výrazným způsobem, ale dali jsme pouze jednu branku a soupeř nás potrestal po dvou našich chybách a dostal se do vedení. Podařilo se vyrovnat, ale zase začátek druhé půle, hrubá chyba, zaspali jsme a pak už přes veškerou snahu jsme se nedostali k tomu, aby jsme vyrovnali. Bohužel, asi to penalty byly minimálně, jedna byla stoprocentní, ale to neomlouvá. No. Prostě měli jsme dát góly, tak měli jsme tam šance na to a je to škoda. Tak samozřejmě jsme prohráli, ale já si myslím, že ten zápas měl velice, velice dobrou kvalitu, úroveň. V prvním poločase jsme hráli, měli převahu a byli jsme aktivnější. Zhrnul celkově, tak soupeř nás potestal z určitých chyb a breaků. Myslím si, že to byl minimálně remizový zápas. Byla upřena pak penalta, v podstatě kdy nám rozhodčí nepískl jasnou asi 15 minut do konce, ale i tak jsme spokojení, jak ten zápas proběhl a v jaké kvalitě. My jsme od toho očekávali hodně, musím říct, že i hřiště a všechno příprava na ten zápas byla na vysoké úrovni a tomu odpovídal i ten zápas z obou dvou celků.